Lukáš Pavlásek. Dobrý večer. Musím říct, já jsem teďka nedávno četl takový článek o mimozemských civilizacích, jo. A mě to prostě zaujala jedna věc, že tam psali, že prostě jako spousta lidí jako si vymýšlí nebo tvrdí, jo, že prostě mimozemšťani unesli. Jo, prostě někdo řekne, že unesli mimozemšťani, jo. A teď jako, aby to ještě nebylo málo toho výmyslu, tak se někdo k tomu ještě jako přemyslí prostě, že ho znásilnili. Jo, že ho unesla znásilně mimozemšťani. Já jsem nad tím přemýšlel, jako, a říkal jsem si, že asi musí jako záviset na tom, nebo záležet na tom, jaký typ mimozemšťana vás násilní, jo. Jo, protože třeba po takovýho vetřelce to musí docela bolet, jo. Ale třeba takovej E.T. Jo, ale myslím, že to je celý jedno, jo. Myslím si, že i jedno, jestli jako někdo z nás na mimozemšťany věří, jo. Já si myslím, že prostě celý ten problém té věci spočívá v tom, jo, že oni nevěřejí na nás. Jo. Dokonce si myslím, že oni nás mají trošku za takový idioty, jako jo. Protože vemte si to, my jsme už několikrát prokázali, že se k ním neumíme chovat. Jo. Vemte si, jak třeba tady, že v minulém století, v 50. letech v Americe, proběhla taková ta údajná pitva toho mimozemšťana. Jo. Jsou ty fotky z toho a tak, jo. A teď si vemte, kdyby to fakt byla pravda, jako jo. O čem to jako vypovídá, že prostě někdo si přiletí na návštěvu na naší planetu, jo. A my ho tady na uvítanou rozpitváme. To je opravdu vrchol pohostinnosti. A já tak si vemte, že ty mimozemšťani, který tady jako jsme nestihli rozpitvat, jo, a který tady nikdy nebyli, který prostě žijou někde v nějaký planetě, na nějaký planetě prostě několik miliard let světelných daleko, jo. Oni si prostě o nás dělají obrázek jenom z toho, co my jim do toho vesmíru pošleme, jo. A co my jim tam posíláme třeba. Rádiový signál. To je náš vynález poslal do vesmíru rádiový signál. Já vám popíšu, o co jde. Rádiový signál, to je věc, která se takhle odešle ze Země. Jo. Teď to letí několik milionů let tím vesmírem. Jo. Pak to přiletí na tu cizí planetu a tam to udělá. Píp! Jako ty tam z nás musí být úplně odvařený. Jo. Nebo další věc, kterou posíláme do vesmíru, to je naše specialita pozemská, posílat do vesmíru mrtvý psy. Víte, na co narážím? První živá bytost ve vesmíru, pes Laika. Jako taky jsem nad tím přemýšlel, jako a opravdu furt nechápu, jo, co to mělo za význam, poslat toho čokla do vesmíru. Při vší úctě k inteligenci psů, si myslím, že ten pes z toho letu vůbec nic neměl. Jo, to byl prostě, dát tomu psovi tu raketu, to byl prostě nejdražší dárek pro psa v dějinách, jako. Ruku do ohně za to, že ten pes se ani nekouk z okýnka, když letěl okolo měsíce. Jako tohoto s tím psem ve vesmíru, to je celý taková prostě absurdní píčovina, jo. Že to fakt mohli vymyslet akorát jenom rusáci, jo. Když to takhle, aby jsme byli spravedliví, jo. Američani se s tou opicí taky moc nepředvedli. No a potom jsme došli k tomu, jako trvalo to dlouho, jo, ale došli jsme k tomu, že můžeme do vesmíru posílat i lidi, jo. Jenže to teďka se nabralo takových rozměrů, že se prostě už prodávají ty letenky do vesmíru. A teď si vemte, jako, kdo si tuhle tu letenku koupí, jo. To si koupí akorát člověk, který na to má. A kdo na to bude mít? Na to bude mít akorát člověk, který tady na zemi prostě už pokazil, co mohl, jo. A teď má prachy na to, aby si mohl koupit lístek a mohl to letět rozmrdat někam jinam, jo. Je to se koupí třeba David Rád nebo někdo, že prostě je to, prostě to asi bude další, tomu budem posílat, to nebo Britney Spears, až teď všechno bude srát tím zpěvem prostě. Tak si koupí lístek a odlet někam na Mars zpívat do kolony, jo. A to zase bude další, co my tam budeme ukazovat tady ze Země, jo. Takže já si prostě ve výsledku představuju, že to tam bude vypadat takhle v tom vesmíru, že tam prostě někde na nějaké té planetě několik miliard let daleko sedějí takhle ty mimozemšťani u toho nedělního oběda, jo. Teď tam prostě sedějí a teď jako koukají takhle do té temnoty toho vesmíru, jo. A teď jako konečně si říkají, konečně tamhle z dálky už se blíží poselství inteligentní civilizace. Konečně. Tak dlouho na to čekáme, jo.
Tak pozor. Jako první takhle rychle okolo proletí rádiový signál. Pak tam spadne krabice od banánu s mrtvým psem. A ze třetí rakety s velkou slávou vystoupí Britney Spears a udělá píp. Takže chci říct, jako pojďme těm mimozemšťanům ukázat, že jsme prostě inteligentní civilizace, se kterou je nutný počítat. Ať prostě vidí, že jsme rovnocenní partneři. Jo. A pojďme si to slíbit a začneme každý u sebe. Jo. Pojďme si prostě slíbit, že až někde potkáte nějakého mimozemšťana, tak ho nebudete pitvat. A normálně se před ním otevřete a ukážete mu všechnu tu lásku, co v sobě máte. A necháte se od něj znásilnit.